Kapitola 0 až 15b, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. 1, 2, 3, 4, 5 čísel sčítat nebo odčítat. Tak to dá fušku. Dva příklady vypočítáme, já budu dopisovat ty dílčí výsledky a dva zkusíme bez dopisování. Jdeme na to. 11 plus 4. 15.

11 minus 1. 10. 10 minus 2. 8. 8 minus 3. 5. Teda pokud mě stíháte, tak jste dobří. Tak teďka bez toho zapisování. Dobře poslouchejte a rychle počítejte. 6 plus 4.

Mínus 2. 8. minus 2. 6. Stále odčítání dvou. To už jsme, myslím, někde měli. No, nevadí. Vypočítali, vypočítali. Sami to zvládnete také.